Slyšíte to ticho? Pokud chcete bydlet na klidném místě, obklopené přírodou, dívejte se dále. Do této 4 plus 1 se vám vejde celá rodina, i se psem. A pokud vám bude uvnitř těsno, můžete relaxovat na zahradě o rozloze 652 metrů čtverečních. Okolí domů totiž přímo vybízí k procházkám či jinému sportovnímu využití. Chcete tu bydlet právě vy? Zavolejte mi a přijďte si zamilovat toto místo na vlastní oči.